Nymburk nechal král Přemysl Otakar II. Vybudovat v téměř rovinaté krajině na pravém břehu řeky Labe, kde se křížily významné obchodní stezky. Jeho prvními obyvateli byli osadníci z Dolního Poríní, kteří svůj český domov pojmenovali Neuburg, tedy Nový hrad. A zřejmě sebou ze své původní vlasti přivezli v našich končinách do té doby neznámé pálené cihly, ze kterých taky město vystavěli. Dnes je díky tomu v republice vzácným ostrůvkem gotické cihlové architektury. Symbolem Nymburka jsou hradby vystavěné z velmi pevných pálených cihel. Zpevněné byly asi 50 věžemi a město ovinuli v oblouku o délce 1600 metrů. Jejich výška je i dnes úctyhodných 8 metrů. Doplňovaly je brány zbořené v 19. století. Díky tomuhle dílu byl Nymburk ve své době nedobytnou pevností. Pevné nymburské hradby poskytly ochranu už Otakarově vnučce Elišce Přemyslovně, která v roce 1310 unikla pro následování svého švagra, krále Jindřicha Korutanského, který se jí snažil zbavit. V těchto místech se přemyslovská princezna přeplavila přes Labe a ukryla se ve staré rybárně. Když se to dozvěděla městská rada, purkmistr i končelé poskytli Elišce azyl a z bezpečí nymburských hradeb zamířila do Němec, aby se provdala za Jana Lucemburského, budoucího českého krále. Celý pevnostní systém doplňují vodní příkopy napájené z Labe, takzvané malé a velké valy. Původně je ještě zpevňovala parkánová zeď. Vstupme ale za hradby, kde nás čeká romantické zákoutí s budovou starého děkanství a velkou věží kaplankou. A taky náměstí s kostelem svatého Jilí. Jeho výstavba byla zahájena krátce po založení města a už za vlády Václava II. Byl dokončen presbytář roku 1285. Avšak výstavba celého kostela se protáhla na dalších 100 let podle toho, jak se plnila městská pokladna. Původně byl nymburský kostel dvouvěžový, ale severní cihlová věž na tu dnešní úroveň byla ubourána roku 1846. Bylo to z důvodu špatného statického zajištění už v samotných počátcích, v 16. století do ní několikrát uhodil blesk a posléze ohrožovala kolendoucí. Za to druhá z věží, zvaná Bílá, vybudovaná za vlády Karla IV., se dodnes tyčí do výšky 660 metrů. Petr Parléř ji postavil z pískovce, který je zajímavým kontrastem vůči dalším cihlovým částem svatostánku. Uvnitř pak budete jen těžko hledat stopy minulosti starší 400 roků. V 17. století totiž zažil kostel nejčernější dny své historie. V srpnu roku 1634 tímto vchodem v severní části kostela vtrhli dovnitř Sasové a Švédové a nejenom, že kostel vydrancovali a vyloupili a odvezli všechno včetně zvonů, rovněž povraždili na 200 vyděšených obyvatel města, kteří se zde před řáděním švédských vojsk ukryli a doufali, že budou ušetřeni. Na památku této události je vchod navždy uzavřen. Ozdobou hlavního náměstí Přemyslovců je radnice z poloviny 16. století. Vybudovali ji z cihel, stejně jako renesanční sladovnu, náhodně odkrytou v roce 1996. Poslední cihlovou stavbou ve městě jsou pak zbytky raně gotického dominikánského kláštera ze 13. století. V druhé polovině 19. století odkupuje tento presbytář poslední část zaniklého kostela Panny Marie Růžencové bohatý nymburský měšťan a mecenáš Jan Nepomuk Zedrych a podle návrhu Bernarda Grubera přestavuje toto místo na školní kapli svatého Jana Nepomuckého s rodinou hrobkou. Využívá k tomu krypty v podzemí, zřejmě z období druhé přestavby kláštera v 17. a 18. století a přenáší sem ostatky svých rodičů. Po své smrti je zde pohřben i on sám. Dnes slouží kaple jako unikátní galerie pro pořádání příležitostných výstav. V Městském muzeu na protější straně ulice se zase můžete seznámit s dějinami Nymburka. A díky maketám i s rozsáhlým fortifikačním systémem, který přežil staletí jako důkaz důmyslnosti našich předků.